V minulé epizodě jsme dostali Hidden Blade a zabili hada. Ale právě při té asasinaci se stalo něco velmi důležitého, čeho jsem si na první pohled nevšimnul. Za prvé, protože se to stalo moc rychle, a za druhé, protože jsem zkrátka a dobře hňup, ale právě při tom seknutí přišel Bajek o prsteníček. Je to kvůli tomu, že to je asi jeden z těch prvních prototypů Hidden Bladeu a to je i důvod, proč ti následující hašašíni si museli ufiknout právě ten prst, aby ten Hidden Blade mohli používat. Zatím není dokonalý. Ono vlastně pak přišel Altair, který modifikoval ten Hidden Blade s Da Vincim, pokud se nepletu. Ono se spekuluje, kdo byl právě ten, který udělal tu razantní změnu. Někdo říkal, že to byl Altair a někdo, že to byl Da Vinci, i když Da Vinci prý udělal jenom menší fix tomu Hidden Bladeu. No a potom, i když už to bylo modifikovaný, taky potom, pokud se nepletu, si ti hašašíni museli ufiknout prst nebo něco si s tím prstem udělat, aby prokázali věrnost bratrstvu, ale já to teď tady vysvětluju strašně lajdácky, určitě někdo, kdo se v té sérii vyzná lépe než já, vám to v komentářích osvětlí, pokud tady bude nějaká skvělá analýza, dám tam to srdíčko, aby to bylo nahoře a to si přečtěte. Ale nevšimnul jsem si toho, omlouvám se, stalo se to moc rychle, ale jak můžete vidět, nemáme prsteníček a je to kvůli brzkého prototypu Hidden Bladeu, který ještě není dokonalý. Ale dámy a pánové, vítejte již po sedmé ve hře Assassin's Creed Origins, budeme pokračovat v té hlavní dějové lince, takže teď bychom měli jít za Ayo, protože jsme zabili ty dva záporáky. Ale teď mě sere docela jedna věc, protože já si musím ten úkol asi odznačit zase, abych mohl použít rychlé cestování. Musíme tam asi zase skočit do toho bazénku Zdeňka Škromacha. Ale děkuji za veškerou podporu, za ty lajky, zhlédnutí, moc si toho vážím. Mě to totiž strašně moc baví zatím. Sice jako stereotyp už se tady trošku blíží, protože pořád chodíme jenom do těch základen a zabijeme nějakého toho hlavního šéfa tam. Plus ty vedlejší aktivity, samozřejmě sbírání kožek a podobně. To je klasická ubisoftiácká hra, ale hej, i stereotyp, i repetitivnost může být záživná, ne že ne. V některých hrách děláte pořád to samé, ale baví vás to a to je příklad i tohodle Assassina. Tady asi nemůžeme dát nějaký leap of faith, předpokládám, jenom tenhle ten. Aha, ok, jo, tak tady máme ten sraz. Nuž je dobrá. My dearest. The snake, Gennadios, dead. It was Eudorus. He died flailing in the baths. I wish I had been there. My jsme se jenom líbali a dostali za to 1250 zkušeností. To mi vyhovuje. Ale tomu se říká opravdová věrnost, ne jak tady v Ostravě. Tady jsem jenom na týden odjel do Los Angeles a přítelkyně už se vykousla s někým na stodolní. No, to je věrnost. Rok a pořád se líbají, jako by to bylo poprvé. What happened in there? Aya's here. Who's Aya? Bayek's wife. I could feel her nearby. You can feel her? Pretty sure that's the bleeding effect. Along with Bayek's memories, you're also experiencing his emotions. No, you dork. I think she's actually in this cave. Spouses usually share the same tomb. A second mummy? We should really report to Abstergo. Maybe after I find Aya. I'm gonna call it in if you don't. Deanna, no. If you do it there, well, get no credit. They'll cut me out like always. Okay. There. What is it?
The bleeding effect is leading me to Aya. Oh, great. More fuel for your superhero complex. Jo, tady už je ten strong female character, který už je zapotřebí v každé nové 3Ačkové hře. Ale tady už máme ten efekt prolínání, ale Aya asi nejde za Bajekovou mumí. Je tady dole. Jo, Leap of Faith, skok důvěry, ale já bych se chtěl podívat ještě tady na ty dokumenty, protože tady máte i něco o Desmondovi, ale je i tady takový menší easter egg, já už nevím, s kým to přesně je. Ale vy tady můžete vidět od někoho informace, jo, účet z restaurace, pokud se nepletu, a to je ze Chicaga v roce 2014 a to znamená jenom jedno. Je to zase propojený se sérií Watch Dogs, protože ono se spekuluje už dlouho, že univerzum Watch Dogs je propojený se sérií Assassin's Creed a tady právě máte ty informace. Tady jsou záběry, jo, je to Aiden Pierce. Těžko říct, co se na téhle scéně děje. Z těch záběrů z uzavřeného televizního okruhu jsem poznal jen to, že značka byla stejná jako u vypůjčeného auta Oliviera Gar... A opravdu to vypadá jako on, ale no, prostě to není nejlepší úhel. Tady už začínají ty spekulace, já už jenom čekám, kdy bude hra Watch Dogs plus Assassin's Creed, ale je to zase palivo pro teoretiky, takže možná tady trošku přihodili oleje do ohně a teoretici už na Redditu můžou vypuknout ve velkém. No uvidíme, co zase ti lidé vymyslí. Náš skok důvěry, tady asi nepotřebujeme být pod vodou, tady nebudeme hledat goodies, takže jo, tady je ta mumie, kterou už jsme hledali. I was right, she's here. Oh, there you are, thank God. I can almost taste the blood. Okay, you're making less and less sense, Leila. We need to report. Not yet. Not yet? So when? Well, I can't chew my way out of here. No, asi ti ta mumie nedodala parkourový schopnosti, ale určitě vyšplháš nahoru, že ano. Okay, tady máme další místečko. Climbing. And it's hard, so uskuti, will you? Fine. Let me know when you get to the top. Přestaň žvanit, dámo, sakra, přestaň žvanit. Vytáhni si tam nějaký ten bulvární magazín a hlavně přestaň žvanit. Já už jenom čekám, kdy tato holka řekne. Oh, hi, I hate tombs. Můžeme jít tam dolů, ale tam... No, podíváme se. No, jasně. Dead end, jak jsem předpokládal, takže pojďme sem. No jo, zpátky do animu, dámo. Nechápu zatím moc tyhle ty odbočky. Hodí se asi opravdu jenom kvůli těm dokumentům, kdy si můžete pročíst něco o Desmondovi anebo o Aidenu Pearceovi. Look, I get that you're excited, but the more risks we take, the worse things could go for us. It's my dream on the line here. Let me do this my way. Damn it, my papers went everywhere. Whoops, anything important? Yeah, the notes on the animus. Jo, jo, chce ten job v Abstergu dobře placený. Je to její sen. Tak objevuj. Silná ženská postava. Dobře, musíme tady pobrat všechny ty papíry. Taková drobnost, které říkám genetický sekvencovač. Aha, sorry, ale neposlouchám hip-hop, nerozumím těm slovům. Jasně, nezapomeň se pochválit. Takhle by schéma přenosného animu mělo vypadat. Jasně, ona už tady chce dělat velký změny ve firmě, ve firmičce. To se vedení líbit nebude. To určitě neocení. Moje verze dializačního modulu. Není náhodou předek mé kolegyně Claudius, ten ožerala z toho ostrova, kterého jsem zachránil, protože žvaní úplně stejně. Oh,
adding Aya's DNA to the chamber. It'll take time to sequence. You won't be able to sync with her memories right away. Layla, something else you should know. Since you're mixing gene sequences in an uncontrolled manner, the transition between memories will likely be unpredictable. I'm comfortable with unpredictability. Yeah? Well, I'm worried. You always are. Claudius v ženském provedení, však to říkám, zpátky do animu, zpátky do té akčnější pasáže. Fine. Takže ona, zdá se mi to, nebo by si chtěla nejradši zahrát i za Aju? Určitě ano, ale dej tomu animu čas, to je jako dítě. Potřebuje to všechno třeba ty DNAčka a podobně. S těma DNAčkama si nehraj. What is it? A snake. What if he was not the last? Of course he was the last. They are all dead. Justice is done. If there's any question, Apollodorus will know. He knows all. And where will I find this man who knows so much? He is with Cleopatra. But find his man first near the Hippodrome. Hey! I'll tell Phanos that Gennadios is dead and meet you later. Vidíte? Mně se zdá, že ani Aje se nelíbí můj nový účes na fanouška Orlíku a proto při sexu mi dala pokrývku hlavy. Ale tedy dobrá, pojďme se podívat na momentální úkoly. Bajk hledá Apollodora, aby se setkal s vyhnanou královnou Nilu. Je poblíž hippodromu a hippodrom to jsou závody takové na koních. A někdo mi psal, že je to turnaj, který když vyhrajete, tak získáte legendárního nějakého koně. Ale já už legendárního koně mám. A je to takový trošku křečovitý ty závody. No, není to žádná sranda, není to žádná švanda. Popravdě, ale už jsme dlouho dělali hlavní geovou linku. Pojďme se vrhnout na nějaký vedlejšáček. Tady jsou vedlejšáky na vyšší úrovně, na ty rozhodně nepůjdeme. Tady je problém, že to už jsou vedlejšáky pro docela nízké levely, ale poslední strážce by mohl být fajn, takže se tam pojďme kouknout, co pro nás mají. Ale místo zkušeností by mi mohli dávat už i nějaké peníze za ty vedlejšáky, hodně peněz a nejlépe i nějaký materiály, který tady mají opravdu cenu zlata. Hodnotu cenu zlata. Zdravíčko Hatshepsut. Sorry, teď jsem se několik posledních hodin mazlil s jinou ženou než s tebou. Ale neboj se, měla jenom dvě nohy, takže žádná velká konkurence, ty víš, že jsem radši na ty čtyřnohé bestie. Ale tady už dovnitř se mnou nemůžeš. Pojďme si něco dozvědět o tomhletom vedlejšáčku. Chci ty bohaté zkouša hlavně za to. Ale... No já to chci otevřít, jasně, ale jinak tady máme je chutná její žihadlo. To vím, a Bajekův slib, to ne. Já tady potřebuji tyhle ty úkoly, já jenom doufám, že jdu správně, protože v téhleté knihovně... Jo, je to trošku ohovně. Tady se rychle ztratíte. Ale jdeme správně. Jasně, že nejdeme správně, já to teď vzal úplně opačně. Minule, když jsem neměl jít venkem, tak jsem šel venkem. A teď... Když jsem měl jít venkem, tak jsem nešel venkem. Chápete, co vám tady říkám? Jo, tady se vždycky trošku zaseknete. Ale teď už do vybavení přibyla i skrytá čepel.
a ona zvyšuje ranivost, což je mně se opravdu hodí, protože se zaměřuju na ten stealth, na ty asasinace. A jako ono se to nezdá, ale ono to třeba zvětší poškození o 200 pádů při jednom upgradeu, což je hodně. Ale potřebujete na to bronz ze začátku a ta se tady hodně těžko schání. Většinou tady s ní jezdí ti vojáci. Musíte je přepadnout a získáte 10 bronzů, jo, takže... Tadleta čepel z bronzu odvede práci za Honzu, jak se říká. Ale teď už pojďme na ty naše milovaný vedlejšáky. Rychlá prácička, to jsem já. You, that insignia. You are a man of honor. There are so few remaining. I am a Magi. I solve problems. Good, I have one. A most precious treasure, which must be delivered today. You will be well compensated for your work. Here are some drachmas to start. This city is much more expensive than I'm used to. Good, it is settled. Follow me. No s tímhletím chlápkem si rozhodně budu rozumět, ale on mi dal jenom 75 drachma, což není zas tak moc. Ale jdeme následovat obchodníka, budeme muset něco někam dovést, předpokládám. Jo, to vím, že to není jednoduchá práce, protože přepadám ty, kteří tyhle ty věci převážejí, takže vím, jak je to těžký. Oh, and do not stray from your task at all. I will know if you have. This is all I have left since the flood. Seems you care a lot for your cargo. I swear on her mother's grave she was sent from the gods to make Alexandria better. She? I have your bodyguard, Kara. Do not let this be a repeat of the last time, daughter. Wait, this hardly seems to be what you asked. Magi, I will pour drachmas down your throat as long as she is safe. And Kara, remember the reception tonight. You will be ready. Of course, father. I would not miss it. Jo, to je prostě ukázkový chlap. Nechá svoji křehkou dceru, aby převážela tady důležité suroviny a materiály, když v okolí jsou samý bandité. Jo, zodpovědný fotřík. Perhaps I'll call you my Heracles. Můj Herakles. Ne, tak mi říkej jenom na madraci. Nejrychlejší cestou do egyptské čtvrti je průplav. Ty vole, tak vy jste to blbě trošku zaparkovali. Tu loď. Ale já to chápu, asi vy se chcete ještě předtím vykoupat, než nasednete na tu loď. Jo, to je docela chytrý. No matter. Child, it's time to return you home. I will not go. Have you brought the priests here? Dull. No, I must go to the central market. I heard of new Persian linens. I need them. Or what? I will scream, which will call the soldiers. Then, well, even if you survive, father will be quite angry. Anubis, take this city. Are you Sekhmet in disguise, sent to test me? What was that? Nothing. Good. First, we must get my horse. She's been treated absolutely terribly without me around. You'd think someone would clean this water. Rozumím tomu teda správně, že měníme plány, že prvně si chce jít nakoupit nějaký sukně nebo o čem tam mluvila. No, tak za to chci opravdu hodně drachem potom. Ta taky nezavře hubu. Tak jo, následuj Kára, mám následovat Jiřího Káru. Není problém, ona se vykoupala již po druhé, dobře, tak řekni fotrovi, že s koupáním máš na měsíc klid. Tak pospíchej. Jo, pospíchej, to se ti to říká, co když Ubisoft mi sebral sprint, to se ti pak mele páté přes deváté. Simple life here. Pegasus simply can't wait to be reunited. Of course. Young miss, it's so nice to see you again. As you asked, she has been given new shoes. There now, was that so difficult? Now out of my pay. The deal was only to get you home, not to pay for your horse. I'm sure my father would not be pleased with you discussing this in front of him, horseman. Of course. I'll discuss it with your father. Oh, Pegasus. I know you missed me. Yes, you did, you beautiful creature.
If only you had wings. Time to go, bodyguard. Pegas, víte, jak tohleto dopadne? Sejmu jí i s tím koněm a z tohohle Pegase se pak začala vyrábět ta zmrzlina Pegas. Doprovoď Jiřího Káru, tak pojď Jiří. No dělej, už tam měla být 4 minuty, ty magore. Dobře, tak já, ježišmarja, dívejte se, já jí tady nabízím jedinečnou, unikátní projížku na jednorožci a ona odmítá. Oh, all you big broody types are the same. Never let me have any fun. I should just leave you here. You're duty bound to deliver me, are you not? Who would know if I left? Your conscience would, of course. Já nevím, no, ona si nějak věří, že to potom všechno nevyzradím tomu fotrovi, co tady se mnou dělala. Jo, ona si nějak věří, tato namyšlená nána. Vota kurva, fuck. Jsi mimo oblast. Jakmile vylezu z města, tak ona vyskočí v plné rychlosti z koně. A nemá ani jednu bolístku. Jako řekni mi, jak, kde, kam kurňa se máme dostat. Opravdu nemůžeme jet po týhletý cestě takhle? To už jsem mimo oblast? No drtíte mi koule, Ubisoftáci. Získat dokonalá sukna, aha, to nejsou sukně, to je nějaká sukna, což s mou ubohou neznalostí, bohužel nevím, co to je, ale brzy to asi zjistíme. Ale co bych chtěl získat hlavně je, jaká je tady dobrá trasa, Faster. Máme jméno. Mně se zdá, že jaksi ten daber toho Bajeka neumí se moc dobře vžít do nasrané role, jo? On mluví nasraně, ale pořád jde v něm cítit, že tam dává do toho i špetku toho dobráka Bajeka. Takže on se nasedá a řekne, kurva držu, to neřekne. Neřekne, kurva zavři ty pisky. On řekne, zavři ty pisky, jo, nějak takhle, takže ten daber jako asi bych ho moc dobře neohodnotil, jak bodově, tak i finančně. Ale hej, to už je, to už si Ubisoftiáci tam musí vyřídit mezi sebou tenhle ten dubbing. Už se blížíme ale na to tržiště. Ach, kdy dokončíme vůbec ten náš transport? Doprovoď Karu, no to jsou mi mise, to jsou ty vedlejšáky, ale jsou to vtipný vedlejšáky a takhle vedlejšáky mají vypadat. Víte, jak nemají vypadat vedlejšáky? Zabij 10 vlků a přines mi jejich kůže. Promluv si s Andreou ve vedlejším městě a řekni jí tyhle ty informace. A tak dále a tak dále. To nejsou správný vedlejšáky, to jsou MMORPG vedlejšáky, trapný, který nikoho nebaví. Ale když je to vtipný, dozvíte se nějaký extra informace, získáte tady nějaký přátelství. Tak jo, tak hej, proč ne? Zatím nebyl vedlejšák, u kterého bych si řekl, nuda, stereotypní nuda, tohle to je zatím OK. Ty teda umíš skákat, kipovým, jak do vody, tak i z koně. Já asi brzy zjistím, jestli umíš i skákat z těch vysokých bodů, jestli umíš skok důvěry. Začni nosit sukna. Položíš pomocí E, dobře. Ukradlí koně. Nikam nechoď, já nevím. Jako, já jsem už pro všechno, takže já chci sejmout tohohle člověka, ale zároveň mít i ty sukny u sebe, ale asi to nepůjde. Tak jo, získej Pegasa od zloděje, na to bude skvělý rychlý look. Víte, co by mě zajímalo? Můžu použít uspávací šipku, i když jsem na koni, takhle, to by byla docela prdel, pojďme to zkusit. Nom Kanapos. Tak, už tam skoro budeme. Hatshepsut, mohla by si přidat, zatím držíme stejně rychlý tempo, vůbec se nepřibližujeme zatím Hatshepsut a to je špatný. Ne, ty šipky nejsou zas tak OK, ale on je hrozně rychlý, takže musíme to udělat pravděpodobně takhle. A víte, jak to uděláme takhle, on je jenom jeden, takže to můžeme udělat takhle. Kurva, my potřebujeme menší rozptyl. To si potom dáme ještě, ježiši. No, ten luk je tak rychlý sakra, že se to seká.
že se začínají tady být FPS dropy, když vystřelíme. Ale tady je potom dovednost s tím rozptylem, když se tady podíváte, pokud se nepletu. Vylepšený valečnický luk, když podržíš pro nabití výstřelu sníží se zóna rozptylu a to bych přesně potřeboval, ale stojí to 2 body. Pokud se nepletu, později tady můžete sbírat i dovednostní body po mapě, nejenom za nové úrovně, ale to až potom se to odemkne asi. A tady je věc, kterou bych chtěl, a to je zvířecí zboží a setkil se prodat za o 25 vyšší cenu. Což jako se mi hodně hodí, protože to je můj hlavní příjem většinou, když zabijete zvířata, prodáváte jejich hlavy a potom prodáváte i ty cetky a jako kdyby se to zvýšilo ta cena o čtvrtinu, nebylo by to špatný, ale prioritou možná teď bude ten rozptyl s tím válečnickým lukem a potom bych chtěl i to přesílení si trošku vylepšit. Tak jo, máme Pegasa, máme tady ty sukny, ty suky ruský a máš ho tady. Dobrý, promluv si s Kářiným otcem. On je tady? Co tu kurva děláš? Papa, since Pegasus was limping, Bayek went to deal with her shoe. He was only gone a moment. I heard some commotion, but according to my little princess, you're the hero of the day. Can he always be my bodyguard? Please, father? How much does it cost to hire a Medjay permanently? I am here only a short while. Alas, then allow me to grant you a hero's pay for a hero's service. No, to jsou ty měšce, 800 ZK a 5 kilčo. Já jsem spokojený, pane, konečně jsme tady měli dobrou domluvu a dobrý obchod. Výborný, výborný, to bychom měli jeden vedlejšáček. Filozofem proti své vůli, co desátkem zveme, zváno jinak. OK, tady potom máme staré časy, to je taky vedlejšáček. Tady máme modrý chuligány. A tady je lasička. Ty vedlejšáky už jsou úplně všude. To nevím, jestli stihneme udělat, ale egyptský Medjay, to je poblíž toho, no. Dívejte se, tady stejně musíme jít, takže já bych udělal starý časy a pak se vrhneme ještě na hlavní dějovou linku. Ale tady se nemůžeme úplně teleportnout, i když možná, počkat, zkusíme to rychle, dáme rychlý cestování tam a potom okamžitě odejdeme a uvidím, jestli mě to spavne přímo před tou arénou, kde se závodí, ale ty závody, to musíte udělat takový 3 kolečka a těch závodů je několik a vždycky dostáváte body a musíte vyhrát celý ten turnaj. Ale teď odejdu teda z té aktivity a uvidím, kde se objevím, jestli mi to teda ušetří čas nebo ne. Ale určitě se někdy podíváme aspoň na jeden závod, ale problém je takový, že to nekončí u jednoho závodu, to je přímo turnaj. Ale kdybych si to třeba naučil a potom vyhrál každý závod a chtělo by to i nějaký ty drachmy za to. No dobrý, no dobrý. Máme vlastně 13. úroveň, 14. by bodla, už nám nezbývá tolik do 14. Ale ty načítací obrazovky jsou docela zdlouhavý a stejně, jak jsem to říkal, ne, dobrých. Já jsem přesně u starých časů. Cíl je blízko. O, já nechci zatím cíl, já chci tady ten vedlejšáček, já chci ty starý časy. Zenifa. Is it you? Bayek? You sour face one! I am Cleridas now. What are you doing here? Icarus was 1,000 times better than you! Who's going to lead you greens now, Malakia? You're a babe at the teat. You think you can win the Cursus Magnus? Horseshit! Leave Nicias alone. Icarus's death was a dark day for all of us. Let him weep in peace.
So, is Aya with you? Ah, hey, I'm alone. I was just asking. Ask my foot next time. No matter. Join us at the tavern later. Hmm? No, tak tady opravdu asi akorát budeme vzpomínat na staré časy s mým kamarádem, který vypadá jako egyptský Lil Wayne. Kde máme teda tu krčmu, příteli? Jo, je přesně tam, kde máme i rychlý cestování. Jo, takhle to mám přesně rád, ty své vedlejšáky. Egyptský Lil Wayne, úplně. Ale už vím, jak budu říkat Bajekovi. Je to prostě kyselý sívan. Je to kyselý sívan, ale pořád asi lepší než hubený hovno. Ale tam se bavili o Ikarové smrti. Ikaro je mrtev? Ne, tak docela, na YouTube je pořád aktivní. Asi ho zabili za to, že tady začal mluvit kanačkinou mezi Egypťany. Tak ale jdeme do krčmy, sakra, asi nějak pořádně kvalitně společensky unavit. Mně se zdá, že na tomhle místě v nějakém Assassin's Creed jsme museli někoho pobít. Úplně mám deja vu, tak na jedno Assassin's Creed a nevím který. Oh, Bayek! How long has it been? A decade? More? You left Siwa a long time ago, huh? And you left your name behind too. I had to. Claridas is a name better suited for the Hippodrome. Remember the horses we rode outside Siwa? Huh? Oh, those nags. I thought you would never leave that shithole. Siwa. Small, poor and ugly. The only beauty there was Aya. Has it changed much? Has she? Things change. People change. I need another drink. Pardon, Neb. I overheard Claridas say you once rode together. My father sponsors the Prasina Greens, and we are in need of a mighty racer. I'm only here to drink and forget. Leave him alone, Nikias. Real men are drinking here tonight. Bayek, come. Let me show you something inspiring. Huh? Ale, přeci tady nebudeme mít moták, Medžáji. Medžájové nemají motáky. Tomu se mi nechce věřit. Ještě, že tě nevidí Aya, nejkrásnější žena ze Sívy. Když si ožralý, tak ani nedokážeš udělat tu nejlehčí věc, a sice otevřít truhlu. Jsem z tebe zklamaný, Medžáji. Jsem z tebe zklamaný, já jsem myslel, že medžajské játra tak rychle odbourávají alkohol, že se nemůžou nikdy opít, ale asi tomu tak není. Please, Claridas. I have not been Senefa in years. Why did you change your name? To succeed in the Hippodrome, one must be welcomed by the Greek houses. So, a Greek name. What are you up to? You abandoned your name? Your home? Siwa was nothing to me. The Greeks may look down on us, but screw them! I eat and drink well on what I win. Lil Wayne, já vím, že tenhle ten vedlejšák skončí závodem, ne že ne? Jo, jak to říkám. You? No, never. They cheer for me. Besides, you would need a sponsor, a real chariot. Oh, bebes! Tio llego,
ženy. No jako já mám docela dobrý pobos. Kdyby se sehnali dvě hače psůd, tak to je první místo. See how they love Icarus. You have adopted their gods too. Hey. A jestli ten závod vyhraju, tak by sponzorem mohla být ta krčma, kde jsme se teď ožerali, protože jestli vyhraju ten závod takhle v opilosti, sakra, tak ty nápoje půjdou na dračku, které tam nalévají. You are drunk and an ass. You have no idea what I give up. Oh, the world is hard. You always looked down on me in Siwa. Thought you were better. I never. Doesn't matter. I have found fame. At what cost? You gave up your home, your name, your gods. You chose this path. And it has brought me all the coin and cant I want. Now you always wanted glory. It is not what drives all of us. And all you wanted was Aya and little Bayax. What made you abandon your dream? Enough. Jdeme se mlátit. Ale jestli někdy budu mít... Dva ožeralové si tady budou dávat do huby, no tak tohle mi chybělo. Můžeš tady dávat těžký údery Bayaku v opilosti, ale jako to uhnutí v opilosti je dobrý. Ale jestli někdy budu mít svůj vlastní absintový klub, tak se bude jmenovat Prachy a Pičky. Je to potvrzený. You alive? Yeah. You are old. Time for me to dunk my head. The beer hits harder than you. What in Dionysus' name were you talking to Nikias about last night? Nikias? Who? Don't bullshit me. I saw you. What? You think his father will just welcome you onto the Prasina Green team? You really think you can roll onto the track and win races with no training, no skill? Piss on you. Maybe I should seek this Nikias out and hear his offer. If you can win Claridas, it can't be that hard. You might want to pray first. You'll need all the help you can get to survive the Hippodrome. The gods will watch us race and decide. You have your gods, I have mine. We'll see who rides out covered in glory. Enough has been said. No, popravdě, nejsem si jistý, jestli bych teď Bajkovi neměl sundat tu pokrývku hlavy, protože, no... Je dost veliká možnost, že si nablije do šátku, ale dobře, máme tady 14. To byl docela jednoduchý vedlejšáček, spíš takový okecání. Ale, co jsme chtěli a nechtěli? My jsme chtěli tohleto. Takže to si asi dáme, to prodávání, pokud tedy... Leda, že při zabití schopnosti přesílení získáš zkušenosti... Meche. Tohle taky nechci. Ten adrenalin 1 je docela OK. Pak je výpad se štítem. To nevím. No. Únos je taky hrozná nuda. Já si dám toho obchodníka teď a pak už asi budeme šetřit na vylepšený valečnický luk a řetězovou vraždu. Jinak další schopnosti už mě nějak nelákají. Kromě adrenalinu 2. Kdy začínáme s tím plným ukazatelem, což je strašně OP. Pyroman, krotitel zvěře, to je docela cool, ale... Jo, potom si můžeme jít teda pokecat s tím chlápkem ohledně těch závodů. To až někdy jindy. Ale tady by měl být i... Tady je 60 metrů od nás. Tady by měl být takový prodavač, který vám jednou za den... Může dát úkol za docela dobrou odměnu. Tady ten kočovník, nebo jak se mu říká. Vy si tady můžete koupit i ty uhlíkové krystaly, o kterých jsem mluvil. A nebo truhla Heka za 3000. Obsahuje jednu náhodnou zbraň či štít. Otevírá se automaticky po zakoupení, takže to bych někdy chtěl zkusit otevřít. 3 litry.
To není zas taková hrůza. Magi, great warrior, come. I sell you what you want. You need it, I have it. If I don't have it, you don't need it. Redda has your back in these desolate lands. You are but a boy. How did you come by such fine treasure? Plucked from the ancient lands of the desert, the sunken vessels of the Nile, refined by handmaidens of the gods. Weaponry forged in Nubian mines, Persian jewels, and Assyrian treasures. I have it all. I see. You are well traveled for such a young man. Old wisdom, Neb, I have acquired from long nights in the desert with my camel. I will see what you have. Come, look around. If you want good Neb, I have other jobs too. Proč je tenhle ten mladý kluk asi tak v 10 letech sečtělejší a šikovnější než většina české YouTube scény? Tak je otázka. Redda nabízí širokou škálu velmi vzácného zboží. Určitě ho pravidelně navštěvuj, neboť jeho zboží se každý týden mění. Redda nabízí každý den nový úkol spočívající v pomoci někomu v nouzi. Když se ti ho podaří splnit v časovém limitu, obdržíš za své úsilí velkou odměnu. Ztráty a nálezy, takže je to časový limit. Najdi ztracenou dodávku a musím to udělat tedy za nějaký časový limit? Za 5 hodin? Ha! Záhadný předmět a 1000 zkušeností. A je to někde tady, říkáte. Říkáš, jo? Najdi ztracenou dodávku. Za 5 hodin. To trošku mi drtí škoule, příteli, já tady chtěl jít ještě. Víte co, to udělám když tak v offscreenu a pak vám řeknu, co jsem dostal. Protože bych se chtěl ještě vrhnout na egyptského medžáje. Bajek, kterého trápí, že ve skutečnosti hada nezabil, se loučí s Ajou a vydává se do Kanopu, aby tam našel Apollodora. Jak to, že hada nezabil? More, to co zas je egyptský medžaj, no tohle si ještě jdeme vyslechnout. Já jsem asi zase něco přeslechl, ale jdeme na to rychlé cestování, zase na ty dlouhé loadingy. Já jsem toho hada viděl mrtvýho. Až mu spadl ručník, neměl ho dobře obvázaný podél pasu, nebyla to dobrá lázeňská práce, přestože to byl největší lázeňský švihák tady v Egyptě. Ale jak nezabil, mně se totiž někdy zdá, že popis té mise někdy obsahuje i spoilery, ono vám to řekne něco, co se teprve dozvíte. A to smrdí Ubisofte, Ubisofte nesmrť tolik a neházej tam ty spoilery, jasný, tady do těch popisků. A nebo mi zase něco uteklo a had nechcípnul. No já mu dám, kvůli němu jsem tady přišel o prsteníček. Kam si teď nasadím ty diamantové cetky? Cíl je blízko. Musím najít Apollodorovu spojku. Dobře, tak kde je spojka toho písaře? Cíl byl nalezen. Ježišmarja, není tady nějaká sledující mise, že ne? Vývojáři mi z očí do očí řekli v Londýně, že žádné takové tady nebudou. I'm Bajek. Aya sent me to speak to Apollodorus. Shh! I'm sure you can appreciate that my master takes precautions concerning those he meets. I have a question only he can answer. I will tell him you seek his counsel and that Aya recommends you. Wait for tonight. If he sees fit to meet you, you'll be found near the lighthouse then. Until then, the Hippodrome's commemorating one of its greatest racers. Plenty of drinking and festivities, along with the races themselves, of course, if that appeals. Hat! Červený! Červený! Dobře. Promluv si s Apollodorem u kanopského majáku. Dobře, oni mi tady pořád všichni lákají na ty závody. Na ten hippoautodrom. Ale nechci tady závodit. A podívejte se, tady jsem přímo už byl vlastně u toho majáku a tam jsem si dokonce i ten rychlý bod odemkl. Další ulehčení. Ale sraz u majáku, to co je, ten nějaký velký Gatsby nebo co? Mám se tady, mám se tady, mám se tady s...
sejít s Daisy? U zeleného světla? Nebo co? Tak, tady jsem byl v offscreenu, když podržíš M, čas se přesune dopředu. Ano, od úsvitu do soumraku, dle pana Tarantína, akorát bohužel tady, když dřepím jak Slovan, tak to nejde, takže musím jít dolů. Tak jo, ty můj Gatsby, ty můj romantiku, kde seš? Kde seš? Jo, takhle je to správně. Tohle je ten záběr kinematografický, který jsem chtěl. Nádhera. Apollodoros. You there! Are you here to kill me or to be my friend? Friend. Bike of Siwa. Ah, then your help, please. You are Aya's Magi, huh? Any other survivors? Only Damastis. They took him prisoner. And the scroll, what of the scroll? Damastis had it. Damastis should have destroyed it. Cleopatra owes you much. Can you get to a healer by yourself? I've killed Eudoros. Huh? Well done. He was the snake, yes? Man-to-man bike, there is much you have yet to understand. Man-to-man, I need an answer. I must take the measure of you first. Rescue Damastis and recover the scroll. And then I will know if you're the man that Aya claims you to be. Where is this Damastis? He should be on the docks in Canopus Harbor. I can't risk that someone reads the scroll he carries. Najdi Damasta v kanopském přístavu a zachraň ho. Takže my musíme teprve zjistit, jestli to byl opravdový had nebo ne. Ale... Tak, tady v přístavu, jasně, už jsem ho našel docela rychle. Tak jo, tak se tam jdeme podívat, ale z tady tohohle místa taky mám nějaký déjà vu. Jo, tady poklad. Tohle ukazuje, že někde v blízkosti je poklad. Někde tady by měl být, přesně tam je, ale je tam i hodně vojáků, což by nemělo vadit. Já se těším na ty extra expy za ty řetězové vraždy. Já jsem se díval, kolik dostanete za to. A to je nějakých 60 nebo 80 snad extra expů za to, což je neuvěřitelný. Ale tady máme dva poklady. Tak jo, máme ho zachránit a potom ještě obdržet nějaký svitek tedy. Takže... Jedeme. Musíme zrychlit a popřemýšlet, jestli to udělat stealth, anebo jestli jedeme... Full agrese. Jestli jedeme styl agresivního ožrali. Už jsme tady, ale je to docela nebezpečné. Ale ta první věta od toho chlápka, jo, to už jsem taky zažil. Když jsem přijel ožralý za přítelkyní a pak jsem jí viděl, jak mě čeká naproti, taky jsem se jí zeptal, jestli tady je, aby si se mnou pokecala nebo aby mě zabila. Ale tady jich je opravdu hodně. Takže, dívejte se, tady opravdu to nějak pořádně stealth nejde, se mi zdá. Tady si čupnu a někdo už má podezření, ale moje uspávací šipky taky mají docela hodně podezření, pánové. Kolik jich tady je opravdu hodně. Takže ty spíš, to bys, tak, vám se chce hrozně spát, pánové. Strašně moc se vám chce spát. I tobě se bude chtít spát, až přijdeš. Tak, tady je zavraždíme, dívejte se, 10 zkušeností, dalších 10 zkušeností, jenom dalších 10 extra, to je málo, strašně moc málo, nebo to ještě dostaneme, ne, už asi nedostaneme, dobře, tak, ten už má štít, ohohoho, to bylo rychle vyřešený s ním, ohnivý šípy, no dokonce, tohle to je teprve vražda, počkat, pánové, sorry. Já už bych chtěl na ně použít to kopí, ale tady než si vyndáte tu zbraň, kterou chcete, sakra. Tak, říkal jsem, že by tady, ty vole, ano, ale to je hlavně i kvůli tomu, že jsou to strašně malý levely, dobře. Já chci zpátky svůj běžný meč, ale tady můžeme použít na něj zase přesílení. 770, no.
Sakra, to přesílení jsem spíše měl použít na něj, ale na něj použiju něco jiného. Na něj použiju tady déšť ze šípů. Tak, pořádně. Ty vole, oni tady nemají vůbec žádnou šanci. Tak jo, kdeže byly ty poklady, pánové? Sorry, já vím, že už chceš asi zachránit, ale já na druhou stranu chci goodies, kořisti, mince a nebo cokoliv, co mi udělá bohatějším, takže je mi to moc líto, ale někde tady je ten poklad. Úkoliv lokaci je tady jenom jeden, dobře. Ale když jsou tady další dobrotky. Tak, co máme tady? Lovecký luk, lovecký luk. Ale místo bylo dokončeno, tady stačí sehnat jeden poklad a máte 300 zkušeností, to je hrozně absurdní. Dokončovat ty úkoly v těch oblastech, a když je to jenom jeden poklad, 300 zkušeností, hodně dobrý. Ale to vybavení, já jsem dostal nějaký nový kopí vlastně, jsem se díval, kopí, listový napichovač od 12, jako já si radši dám ten napichovač, protože bude levnější na upgradey a tohle je od Ubisoftu, takže to nechci. Tady máme tu čepel od 10. Tohle jsou ty stejné věci. Já myslím, že zůstaneme zatím s touhletou chamudickou ztracenou čepelí. No a jdeme ho osvobodit. Změna zbraní, no změna zbraní mě tady štve. Chce to ten můj systém, jak o kterým jsem mluvil. Ale Ubisoft mě ne a neposlouchat. Tak jo, máme plno střeliva, máme plno šipek, já to uspávání mě baví. Pojď ven! Diramon, save me! Thank you, it was very unpleasant in there. You have killed them all! Bastards, they deserve to die! Get me to a safe place, then we will talk. Jo, a pak si promluvíme. A to je důvod, proč vypadáš, jako by si utíkal k prvnímu pisoáru, který vidíš. Já tě dostanu do bezpečí, teď už jsi v bezpečí, pokud na tebe nezautočí nějaký orel, což pochybuji. Už jsi v bezpečí, já myslím, že tady už to bezpečnější být nemůže, pane. Já nevím, jestli tady chceš diamantovou nějakou bednu, do které se nikdo nedostane. Nebo z Titánia třeba bys to chtěl. No pojďme, pojďme do bezpečí. Tady už si můžeme pokecat, ne? No, jako ve Far Cry 3 se z bambusové klece dostali okamžitě. Ty si nevypadal nějak moc hrdinsky, teda, že bys byl připravený všechny zabít, ale... Dobře, nebudu pochybovat. Apollodorus sent me to help you. Give me the scroll. Scroll? I do not have any scroll. Your job was to carry it. I hid it on our ship. I did not want it to fall into the wrong hands. Where is the ship? At the bottom of the lake. They sank it. Ah, very well. I will get it. Apollodorus is waiting for you at the lighthouse. I will tell him to find you near the sunken ship. Okey-dokey, takže musíme najít svitek pod vodou. A nasedneme tady, tyjo, tato loď je docela cool. Ta už je vybavena. Ale dobrý, seženeme ten svitek. Pak si dáme závitek a půjdeme si pokecat s tamtím nejkrásnějším mužem v Egyptě. Tak, Senu normálně vidí pod vodu. Jako je pravda, že ta vnímavost u ní se prý zlepšila naposledy, když jsme byli na tom vysokém bodě. Podívejte se tady na ty tvrdé kůže. A tady převážejí drachmy, ale většinou tady v této oblasti jenom 2 kila, což je málo. Ale ty tvrdý kůže, těch krokodýlů tady, tak jo, skáčeme. Tak. Tak se zase ponoř, jako v pelíškách. A vydrž tam, aspoň 2 minuty. Musíš vydržet aspoň tak dlouho jako David Blaine, který vydržel sakra, jak dlouho to bylo. Už ani nevím, jaký je ten jeho rekord, ale stejně je to fake. Dlouhá interakce s tady touhletou bednou, teda dlouhá interakce. Delší než se ženami. Nejsou tady ještě nějaký goodies? Ne, možná tak baddies. Možná tak opravdový baddies, ale goodies ne. Tak jo, měl čekat někde poblíž. Jo, tady na mě bude čekat. Ale tady jsou 3 poklady.
pod vodou, tam si pak musím skočit v offscreenu. Tam si poskočím, vyskočím, poberu to. Jak jsme daleko. To je nejlepší bajek, to je ta poloha. To je manekín challenge. Jsi trošku pozadu, ale to chápu, no, Egypt. Dobrý inventář, vybaveníčko. Máme se dobře, sakra, ten progres nám jde krásně v Assassin's Creed Origins. Překvapují sám sebe. No jo, no, když jste tady ještě ochotní, tady ty vedlejšáky dělat, ty jsou fajn, ale ty vedlejší aktivity jako sběr kůží, pokladů a podobně, tak jste připraveni na ty mise a pak vám připadají lehké, no. Krasavče, mám to. Here's your precious papyrus. Well done, Bayek. I see you are a capable man. Someone I may be able to trust. Teď ho mám doprovodit k jeho vile. 600 metrů? Zavolám Hatshepsut. A zatím mi pověz něco o tom hadovi. She's at my estate. We're headed there now. How does Aya fit into all this? Her cousin Phanos informed me that she was a driven woman stalking deadly prey. It so happened that I also had reason to bring down this prey. When Aya was successful, I stepped in to protect her. We are grateful. And we are grateful that you have eliminated Eudorus. He was an odious individual. I should tell you that in addition to Eudorus, I put an end to the phylactery of Alexandria, Gennadius. Gennadius? I'm very glad he is dead. But it will cause serious problems for you. The phylacteries are a tightly bound group. And murderers. They will certainly come after you. Jo, když se někde zapálí táborák, tak ti filakové přijdou na pomoc a ty prostě neporazíte zatím. Nejslabší má nějakou 20. úroveň snad. She is an extraordinary woman, your wife. I know. Bayek, before I can disclose all secrets, Cleopatra must meet and approve of you. She can be particular. Let me give you some advice. When you approach the queen, bend your knee in deference. Speak only in reply. Yours is not to question, but to answer. Do not be distracted by the festivities. She has a large entourage, and they like to amuse themselves, sometimes to excess. Speak clearly, in measured tones, and above all. Mně se zdá, že každý chlap, se kterým se tady bavím, by nejradši opíchal moji ženu Aju, ale teď se setkáme s Kleopatrou. Nice. Catch me. Catch me. Come here, both of you. Yes. She caught me with her husband. The sensation is most delightful. This way. Oh, don't worry. She doesn't hold the ground. Bees. Where is my opium pipe? I will sleep with anyone as long as they agree to be executed in the morning. Like Xanthippus. He was well satisfied with his bargain. Who is this toothsome fellow? In mehoto ek nepsheve. My queen, this is Well? It is a generous offer. But I've already pledged my life to this woman. Aya, you have chosen well. Come, we have much to discuss. Celebrate, my friends! You were meant to kneel. Ah, Pashremta. Meet Aya and Bayek. They put an early end to Eudorus. Delightful. You are joining our efforts, then? We do not know what your efforts are. Eudorus was a member of the Order of Ancients. They are responsible for my exile. They tore me from my throne. And why should I care about them? Well, the snake has many heads. Those heads make up the Order. The snake is the man who killed my son. It is not so simple. What are they talking about? I don't know. They must know something. The Order of Ancients
seeks to control all Egypt. Ptolemy is but their puppet. We have informants in each region, but they have been unable to touch the order. Across Egypt, mysterious forces work against us. For instance, here, in the Nile Delta, the endless sands swallow up whole villages, yet a malignant human force moves with them. That force is one of the Order of Ancients, called the Scarab. And over here, in most sacred Giza? A shadowy figure called the Hyena controls all that occurs. What is certain is that Giza is the land of death and loss. And then there's Memphis. All is cast in my land. Even the sacred Apis bull himself. The one called the Lizard has worked a sort of diabolical power. So the snake is the Order of Ancients? Yes. Eudorus was known as the Hippo. You are right, my love. He was not the last one. All of these are. When the Order wants something, as in Siwa, it does not hesitate to crush all in its path. For Siwa, now Fayum, it is the most oppressed region in all of Egypt. Where the crocodile wields cruel power, the denizens live in constant fear. That is the fate that awaits all Egypt if we fail to stop the Order. We need decisive action. It is time for assassinations. We still have not found the man who killed Khemu. Our sunshed will weep with joy when we clear the map of those figures. You are my Magi now. Protector of the true Pharaoh of Egypt. So it shall be. Tonight, we drink. Celebrate. Make love. Tomorrow. Teď jsme se docela hodně posunuli v příběhu, takže Order of the Ancients svrhl Kleopatru z trůnu a faraon, ten Ptolemy, je pouze jejich loutka. No a musíme je všechny pozabíjet, do té doby nebudeme mít klid a nebudeme spokojeni, protože oni mají na starosti našeho mrtvého syna, že ano, takže ho musíme pomstit tak, že zabijeme celou tuto tajnou organizaci, která se určitě ale chce dostat i k nějaké temné síle. Jinak vím, že s tím jsem otravný, že pořád mluvím o mé cestě do Londýna, ale když jsme byli na té předváděčce, tak tady přesně začínala ta novinářská verze, takže několik vedlejšáků tady si pamatuju a možná je znáte i vy z mého videa, z mé kratší recenze, ale určitě se můžeme pustit ještě předtím na nějaký vedlejšáky. Já to tady trošku projdu teď, odemknu rychlý cestování, vezmu nějaký poklady, možná se i nějak vyexpím a příště podívejte se na ty vedlejšáky. Máme jich tady opravdu hodně, takže se prvně na nějaké vrhneme, nejlépe na nějaké od větší úrovně. A jako hlavní dějovou linku tady máme, jo, takže my tady máme všechny ty členy Order of the Ancients.
Jasný, máme tady ještěrovou masku, hyenu, krokodýlovy šupiny. Bajky na cestě do Sau, aby se setkal se Špehem Harkufem a získal něco o jednom ze svých cílů, o Skarabeovi. Jo. Takže příště ale pojedeme hlavně vedlejšáky, protože dneska jsme opět hodně pokročili v hlavní dějové lince. Dámy a pánové, doufám, že si Assassin's Creed Origins dostatečně užíváte, uslyšíme se zase příště a do té doby samozřejmě jako vždy budu rád za každý like a koment. Tady už pán čeká na vedlejšáček. Hned to bude, pane. Mějte se krásně a čau.